Dobrý den, vítejte o podcastu Škola pomáhá, který zapadá do širšího tématu podpory rovných příležitostí ve vzdělávání. Tuto sérii pro vás připravuje Národní pedagogický institut České republiky. Já jsem Tomáš Machalík a naproti mně sedí paní Veronika Sovadina Kašáková, která pomáhá dětem a mladým lidem z dětských domovů, aby nestráceli domov po druhé. Poprvé, když se v dětském domově ocitnou a po druhé, když odcházejí a nikdo na ně nečeká venku. Veroniku možná znáte z četných interview a sociálních sítí či její modelingové kariéry. Je totiž mimo jiné finalistka České Miss pro rok 2014. Veronika sama vyrostla se svým bratrem v dětském domově ve Vysoké peci u Chomutova. Rozhodla se, že právě na dětské domovy zacílí pozornost naračního fondu, který nese její jméno a který vedle svých dalších aktivit, například psaní autobiografických knih, vede. Dobrý den, Veroniko. Vítejte v MPI. Dobrý den, děkuji za pozvání. Vítejte v podcastu, my začínáme takovým trikem. Před námi leží 52 karet, které se jmenují karty k začátku krásné konverzace. Já vás požádám, abyste si jednu vybrala a zodpověděla nám otázku. Tak tady se píše, kam byste jela, kdybyste mohla cestovat časem? Velmi zajímavá otázka. No, asi bych se jela podívat do budoucnosti do budoucnosti. bych mohla cestovat časem, protože minulost už nezměním a všechno je znám a ne vždy mám na ní hezký vzpomínky, takže bych se podívala, kde tak jako za těch 40 let budu. Mm -hmm. Co myslíte, že byste tam viděla? Mm, já doufám, že tam uvidím krásný domov, lásky plnou rodinu a všechny členy v plném zdraví a štěstí. Skvěle, tak to vám přeju. Děkuju. Chtěl bych se zeptat, my jsme na půdě Národního pedagogického institutu, bavíme se o školách, bavíme se o těch, kdo školám pomáhají nebo vědí, jak by škole pomáhat měly a mohli. co by škola mohla dělat pro děti. Jak pomohla škola vám? Jak vzpomínáte na to, když jste chodila do školy? Přemýšlím, protože jsem navštívila dohromady tři školy. První byla první a druhá třída vesnické školy, od třetí třídy jsem jezdila autobusem na základní školu a pak jsem studovala předškolní a mimoškolní pedagogiku. To byla ta poslední třetí škola. A tu mám asi nejradši, protože byla zaměřená na výchovy a to mě šlo asi nejvíc. A zároveň se tam objevil předmět eh, dramatické výchovy. A to bylo něco, co si myslím, že kdybych měla druhou šanci v životě, jako podporující rodinu v tom svém potenciálu, že bych jednou třeba studovala, nebo možná si to splním nějaký damu, nebo tak. Jako Ovlivnila mě ta dramatická výchova, bavil mě nějaký přednést a um, ty moje extrovertní rysy to velmi uspokojovalo. Takže tady v tom mě to trošku formovalo, ale nějak se to nerozvinulo, bohužel. Mm -hmm. To bude možná za těch 40 let, až se tam podíváte, tak budete na prknech na Broadway někde. No kežby. <laughs> Každopádně vy jste chodila při dětském domově do základní školy a pak jste vystudovala tady je střední pedagogickou, že jste vlastně kolegyně. Jak to tam vypadá teď? Máte asi možná čerstvější informace než kdokoliv jiný, protože jste zorientovaná v prostředí dětských domovů, znáte konkrétní příběhy, jak se ten těm dětem tam Teď chodí do školy. Změnilo se něco? Určitě se asi změnila takový ten chtíč podpořit to dítě individuálně. Myslím si, že už se opravdu ty dětské domovy posouvají a ty potřeby těch dětí se snaží naplňovat. Ne vždy je to možná v rámci jejich možností. A teď myslím, že jsou omezení i třeba personálně, že tam není třeba dost pravických pracovníků, aby jeden každý den vozil jednoho jedin na trénink, na hokej, ale myslím si, že už je to rozmanitější, že mají větší svobodu výběru a že už na to ten pedagogický sbor slyší, že k ním přistupují v opravdu takhle jako individuálně, což za mých dob nevždycky bylo a teď znovu se myslím, že to bylo kvůli kapacitě možností i cestování vlastně a i finančních, jo. Takže já jsem měla obrovský štěstí, že v rámci dojezdu autobusu tam ta moje vysněná škola byla a já jsem jako od útlýho věku chtěla pracovat v dětském domově. Pro mě to nebyla práce, já jsem asi od 6 let hlídala vždycky ty nejmladší a chodila jsem se na tuto tu tetu vychovatelku hrát do těch mla, menších tříd v dětském domově. A to je běžná praxe, nebo jste tady v tom už byla tak pedagogicky vyspěla? Bylo strašně zajímavé pozorovat na tom o svým svém životě, že když jsem potom přišla na ten pajďák a vyučovalo se o dětském domově, tak já jsem jako. Já mám doživotní praxi, jo, takže vím, že jsme pak třeba jezdili s holkama na praxi do dětských domovů jiných, než v kterým jsem byla, a že jsem tam v jednom dětském domově seděla a říkala jsem si, že to jsou takový chudáci. A pak jsem si říkala, ty já jsem vlastně jaký z dětí. Že to bylo takový zajímavý, že prostě každý to prostředí dětského domova na vás působí jinak. Já jsem měla štěstí, náš domov je krásný rodinný domeček pro, uprostřed lesa na kopci a to místo jako to teďka vnímáme vnímám jako svůj domov. Mm -hmm. e, ta škola, jak jsem teď pochopil, tak máte za to, že ta situace se vlastně zlepšuje, že tam je lepší individuální přístup prostě k těm jednotlivým dětem, asi i k jejich přáním A e, Je tam přece jenom něco, co by se ještě mělo změnit? Já si myslím, že se dá jako v, v, všude co zlepšovat a to i v rodinách a prostě já jsem taky rodič chvíli a teď zjišťuju, že vlastně nevím nic o výchově a taky se potřebuju vzdělávat, taky si pouštím ty podcasty, taky čtu ty knížky a to samé je v tom dětském domově. Tam vám přijde dítě, který je úplně jiný, než bylo 400 předtím a ty potřeby má zase úplně jiný a samozřejmě i ta doba se posouvá. Já si pamatuju z mých dob, když jsem já byla v dětském domově, tak jsem ještě zažila ten režim malá velká třída, stejný v oblečení, jedna umývárna, jedna sprcha, výtahem jezdilo jídlo a pak v roce 2000 se to prostě proměnilo v rodinný skupinky, což je mnohem víc prostředí doma nebo vypadá to jako doma, takže jsem to zažila v obojí a dneska ty děti, já jsem tam třeba víc mnímala, že znám víc ty svý povinnosti, než svý práva. A dneska, když tam přijedu, tak cítím, že ty děti mají větší sílu v tom, že znají ty svoje práva. A já si teda myslím jenom laicky řečeno, že jako ani jedno není dobrý, ani jeden extrém není dobrý a že v obou by měl být ten balans a že i ten vychovatel, který dneska je pod kontrolou, tak by měl Mít možnost používat normální nástroje, jako používá rodič doma. Což někdy nejde, protože ty děti jsou ve větším právu, než jsme byli třeba tenkrát my. Takže říkám, najít ten balans, ale já taky hledám v životě balans a je to to nejtěžší, protože miluju svou práci, miluju být máma a uh, potřebuju to nějak jako vyvažovat, abych já v tom byla šťastná. A to ještě se můžeme bavit o nadačním fondu. Jak to vlastně jde tohle skloubit? Musíte jako ubrat víc práce v mondelingu a dávat to víc nadaci? Nebo vlastně jaká je rada pro někoho, kdo by takový nadační fond si chtěl založit, na co nesmí zapomenout? Kdyby mi někdo řekl před osmi lety, co to znamená založit fond, tak ho nikdy nezaložím, protože je tam spoustu věcí, které jsem neznala, neuměla, které přijdou až s tím, že to začnete dělat. Ale já mám takovou povahu aktivátora, že nejdřív ty věci dělám a pak přemýšlím nad těma překážkama. Tak bych možná jenom poradila, aby když vás jako vede intuice a máte ten záměr fakt dobrý, abyste se jako nevystrašili na první ty překážce, protože pak se na vás můžou nabalit lidi, kteří právě umí to, co vy neumíte a naopak. Takže já jsem si potom nechala pomoc, mám vlastně kolegyní jednu jedinou, která mi v nadačním fondu pomáhá a přesně je, má ty silné stránky, ty dovednosti tam, kde já je nemám. A po těch osmi letech, kdy už je to opravdu hezky rozjetý vlák, poprvé přemýšlím, že ten tým trošku rozšířit a že se zase můžu kreativně rozvíjet i třeba v tom modelingu, který doteďka nebyl na žádný úrovni, že bych to dělala na full time. Ale zajímavé je, že čím jsem starší, tak, tak ty nabídky přicházejí, což jsem ráda. Takže bych i tam jako chtěla se rozvíjet. Když jsem se připravoval na náš rozhovor, tak jsem si věl i taky zprávu z vašeho nadačního fondu. Tam pilíře těch aktivit tvoří nový start a restart. To jsou vě věci, které se za mě, když jsem to četl, jako komplementárně krásně doplňují. Můžete dát konkrétní příklad nějakého dítěte, molky, kluka, který figurují v tom restartu i v tom novém startu, aby jsme si jako posluchači mohli představit víc ty kontury? Já jsem přemýšlela opravdu jako komplexně nad tím, jak tomu dítěti nebo spíš tomu mladistvému vytvořit ten odchod z dětského domova co nejsnadněji a co nejklidní a z toho vznikla ta myšlenka, že tam prostě musí být člověk zvenčí, který ale vstupuje už do dětského domova v době, kdy ještě ten klient je klientem dětského domova a přechází s ním tu krizovou část toho odchodu. Takže pro mý vědomí to znamená, zůstává se mnou někdo, koho znám z bezpečného prostředí. Tedy by tam měla být vytvořená důvěra, mělo by to znamenat, tobě jsem schopen říct, když se někde něco pokazí. A pak je ta jako praktická část, kdy vlastně opravdu ošetřujeme takový to, to stabilní místo tady, ať je to bydlení, finanční gramotnost, nějaká mm, Podpora materiální, nájmy, jídlo a tak dále. To je pro mě jako ta vlastně jednodušší část. A pak je ta druhá, která se rozbíjí z toho restartu a to najednou zjistíte, že to dítě teda, nebo ten mladý člověk, který, jak, jak jste řekl na začátku, na něj nikdo venku ne, nečeká, nebo tam je ta nefungující rodina, díky který prožil dětství v dětském domově, tak je tady úplně sám a největší ten problém je, že je úplně rozbitý uvnitř protože nikdo to trauma jeho z dětství neošetřil do teďka. Takže je moje 20, navazuje partnerský vztahy, ale vlastně jako nevystoupil z roli oběti. Že tohle je pro mě jako velký pilíř a je to nová jako velká poptávka po terapiích, které jsme od ledna vlastně dali do naší nabídky. A uh, konkrétní můžu být tak, pro mě je samozřejmě úspěch, když se z toho člověka stane pro nás uh, hodnotný spoluobčan. Máme tam kompletní balíček podpory, máme tam Patrika, kterého jsme podporovali, platili jsme mu vysokou školu, teď je v Americe, zaplatili jsme mu ten výlet do té Ameriky, aby opravdu mohl cestovat, máme tam holčinu, která si vzala do pistonský péče svého mladšího bratra, který byl v dětském domově, podporujeme je oba, jak v terapii, tak v supervizi i materiálně. Já to prostě vnímám tak nějak obecně a lidsky, že chci, aby měli tu podporu, co mají normální děti doma. Takže pokud mi prostě můj syn zavolá, že k vysoké škole potřebuje notebook, tak mu koupím notebook. Když bude chtít dělat autoškolu, tak mu zaplatím autoškolu. Když bude mít zkažený zuby, tak mu zaplatím rovnátka, protože je to můj syn a chci, aby se cítil dobře. Uhum. A jaký příběh za tu historii vaší nadace je ten, který vás nejvíc zasáhl? No všechny, jo. Jako nejde říct, že jeden je těžší, jeden je milejší. Oni jako to jsou tak organický a tak rozvinutý do všech možných jako emocí, které já v sobě mám, že mě jako oni inspirují a fascinují všechny. Ale samozřejmě třeba tady ten zmíněný, kdy ta sestra odešla z dětského domova, dneska je s ní policajtka a zpětně si vzala brášku vlastně asi 16 letýho do té pěstonské péče, tak to vás zamrazí, že to jsou vlastně solidární, úžasní lidé, který jako neřeší jenom sebe a podle mě by tyhle ty lidi jako měli pracovat v tom sociálním sektoru, protože prostě ta vlastní zkušenost já nechci jako ponižovat uh, tituly a diplomy, ale ta životní zkušenost je za mě prostě nejvíc. No. Když se s ní teda pracuje tak, že ji přetvoříme v dovednost, jestli mi to rozumí. Když to byli šamani, že jo, trpěli celý život a pak předávali ty rady dál, protože to přežili. Dneska stačí si udělat kurz koučovací a už prostě radíte, jak se máte cítit ve vlastním těle lépe, ale já prostě jsem to zažila na vlastní kůži, že jsem přijela do toho dětského domova, řekla jsem ahoj holky, já jsem z dětsáku a úplně se proměnila atmosféra. Ale kdybych řekla ahoj, já jsem z rodiny, měla jsem celý život všechno a teď chci vám pomáhat a byl by ten záměr dobrý. Tak by se ty holky otočily a řekly by, hele, my máme jít na volnou vycházku, my tady s vámi sedět nechceme, vy vůbec nevíte, jak, jak, my se cítíme. Když bychom se podívali teďka na učitele, kterým dochází do třídy dítě z dětského domova, dneska, 2024, kromě toho, že jste je vlastně už pochválila, že ta individualizace a to, co se dneska pod tím společným vzděláváním ještě více a víc rozvíjí, prostě péče o heterogenní kolektiv, něco, co taky samozřejmě implementuje Národní pedagogický institut. Co byste těmhle učitelům speciálně vzkázala jako v režimu, když to dítě tady před sebou máte, tak byste měli vědět, že já nevím, jestli jsem jako v té pozici, abych mohla někomu radit a navíc udovaným lidem, ale třeba z vlastní zkušenosti a to jako není jenom o těch učitelích, ale právě těch vychovatelích a, a rodičích, já si prostě myslím, že je jako hrozná škoda, že se třeba víc nezaměřujeme na ty silné stránky, ať jsou to třeba zrovna ty výchovy, které jsou hrozně ponižovány, že jo? tak jako já si pamatuju mýho otce, který když už teda za mnou přijel, tak úplně přelítl nějakou jedničku z hudebky, z tělocviku, z výtvarky a vlastně se jako zaměřoval u mě na ty špatné známky, což byla, že jo, matika, fyzika, chemie, čeština. A jsem jako chemii zatím nepoužila od maturity ve svém praktickém životě. A je pro mě třeba mnohem důležitější jako emoční inteligence, abych byla prostě dobrým člověkem a abych měla ty hodnoty, ale když je jako neučíme v těch školách, mě by třeba zrovna jako hrozně pomohla v mém dětství, kdyby se třeba v jednom předmětu učila o tom, jak pracovat se strachem, nebo co dělat, když mám hlasy v hlavě, který mě nutí dělat strašné věci. Protože já jako dneska už ve svém dospěláckém životě potkávám spoustu lidí z rodin, kteří mají větší traumata než děti z děcáků, protože v tom toxickém prostředí byli 20 let než vyšli ven, mm -hmm. byli tam v té nelásce, byli v tom bože, násilí a ponižování. Takže pojďme se zaměřit. Na to, co právě přehlížíme, ať to jsou ty výchovy nebo nějaká emoce, už prostě je na, na čase. Tak to je jasné doporučení. A co se dá doporučit těm dětem? Nebo když byste do těm mladým dospělým teďka promlouvala skrze náš podcast, děláte to i v těch besedách, tak to doporučení vůči škole by bylo, dej si pozor na. Hmm. Abys... Jako směrem ke studentům, možná bych asi apelovala na to, aby věděli, že říci o pomoc není slabost pojmenovat vlastní nějaký pocit, vytipovat i třeba nějakou osobu, která to nezneužije. A měla jsem jednu paní učitelku, který jsem důvěřovala, mohla se jí třeba říct, že se necítím dobře a to jako byla taková záchrana kotva. Tak vědět, že někde v té škole, nemusí to být zrovna třídní učitelka, ale někde v té škole, kdyby to byla kuchařka, aby tam byl někdo, komu, když fakt uh, je nějaká krizová situace, abych se nebal si říct o pomoc. Mm -hmm. Když bychom se teď ještě na chvilku zastavili u té nadační činnosti, je mnoho lidí, kteří se rozhodli, že budou pomáhat dětským domovům a dětem v těchto obtížných podmínkách, protože oni to nemusí být dětské domovy, to může být prostředí, o kterém vy mluvíte, prostě nefunkční rodiny, vlastně toxické jste použila. Máte dojem, protože teď se v tom vlastně orientujete určitě dobře, že je proto vhodný čas a vhodné klima? jako ten průřez i třeba jenom tím neziskem nebo nějakých dobrovolníků si myslím, že je docela veliký. A že i vlastně dneska ty děti, nejenom ty, co odchází dětský domů, že spoustu jako práce i za stát dělá právě ten nezisk nebo nějaká organizace, která se zaměřuje na pomoc druhým. A je super, že tu jsou, že dostávají prostor a že ukazují na ty mezery třeba v systému že za mě, jo, kolem mě je jich jako spoustu těch lidí, a je pak jenom otázka, aby se to dostalo k těm, kteří to potřebují, a aby aby ta práce byla zase různorodá, že někdo se třeba zaměřuje na to duševní zdraví, někdo na tu finanční gramotnost, nebo to jde ruku v ruce. Já si myslím, že mnohem důležitější je, aby jsme začali všichni společně spolupracovat, aby i ten nezisk nebo i ta. Práce uh, dobrovolnická se nebrala jako nějaký konkurenční boj. Já mám pocit, Jsi že... Z... Jde? Já myslím, že jo, někdy. A to U, je škoda. Je. je mi z toho někdy smutno, no. Ale um, když máte jako všichni stejný záměr, tak by to tady přece být nemělo, ne? Hmm. Jako myslím, že to je místo pro všechny. Skvělé. Uh, Veroniko, já moc uh, děkuji, přeju si, abyste za těch uh, zmíněných 40 let byla minimálně na prknech Národního divadla tady v Praze, když už nejde na Broadway. To je teda sen, já bych pak chtěla hlavně být spokojená zdravá, třeba budu zrovna v tom zdraví a spokojný stát na těch prknech. Jo? Dobře, tak já budu sledovat oboje a když tak vám ještě potom dám vědět, abyste nezapomněla, že jste tady teď takovouhle kartu vytáhla. Díky mu za rozhovor, díky za ty zkušenosti, za to otevřené sdílení. A doufám, že jsme pomohli těm, kteří by chtěli dál pomáhat, ať už dětem a z dětských domů, nebo v takovýchhle svízelných situacích, a taky samozřejmě těm pedagogům a dalším lidem, kteří se o ně starají. Díky moc. Já děkuji za pozvání. Mějte se hezky. Taky. Nashledanou. Tento podcast je financován z Fondu Evropské unie Next Generation.